už natáčím na tenhle YouTube kanál nějaký skoro 2 roky a už minimálně rok přemýšlím nad jednou věcí, která se uskuteční v dnešním videu. A ta věc, nad kterou přemýšlím, je to, že se odhalím. A to teda dneska uskutečníme. Ještě teda jednou bych vám moc chtěl poděkovat za poslední uplynulej rok 2023. Doufám, že nás v novém roce čeká jen to nejlepší. A my jdeme na to. 3, 2, 1, teď! Dobře, tohle je možná trochu horší. Takhle lepší. Ahoj, vítám tě, já jsem Basti, můžete mi říkat Štěpán. A já vás vítám na tomhle YouTube kanále. Nově i s mým obličem. Je to trochu nezvyk mluvit do 3 různých kamer. Uvidíme, no, možná se na to zvyknu. Možná taky ne. Takže tohle je jenom takhle rychlý video na to, abych se takhle odhalil. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud jo, dejte like, běžte na můj Instagram, dejte followy, mějte se. Čau, čau.